Čusbus, autobus. Teda co blázním. Čau párci vlastně, ne? Myslíte si, že bych vás o to ochudil? Vůbec. Ale dnešní díl bude teda tak nějak oleštění. Ne toho, co si asi myslíte, ale oleštění disků. Hliníkových disků. Mám jich tady teda trošičku víc, takže bude z čeho jako asi vybírat, na čem vám to ukázat, protože hodně z vás mi psalo jako všeobecně i jak vyleštit třeba, já nevím, na motorce něco nebo a takhle. Motorkám já se nevěnuju teda, ale postup je de facto úplně stejný. A jako na těch hliníkách. Myslím, že z těch videí, co dělám vlastně, že to je jako zřejmý, jako co tam, co máte udělat, jo? Ne, abych to natáčel vyloženě krok po kroku, jak to dělám, že na těch videích, i když je to jakoby timelapse, tak to prostě jde vidět, si myslím. Jak to vyleštit je prostě takový ekologický, mi to přijde teda. Ale mám tady teda víc druhů, takže se můžeme ukázat tak nějak. A asi bych začal teda těma nejtěžšíma. Ukážeme si teda nějaký různý druhy. Takže těma nejtěžšíma to jsou tyhle ty snowflakey vlastně z jedničky z Cabria. A nebo na široko se dávaly, nebo tuším i na dvojku se dávaly. Tady to je těžký třeba vyleštit hodně. Tady ten jsem teda ještě neskoušel. Ale tenhle ten se musí vlastně tady dovařit, proto jsem s tím vůbec nezačínal. Vylakovat vnitřky. A vlastně tady je takový zub, jo. Takže to se musí navařit, potom to vybrousit a vůbec si s tím pohrát. Ale třeba tady je takovej, když si takhle kouknete, tak tady se třeba blbě hrozně dostává, abyste to vyleštili. A není to úplně sranda tady ten disk třeba dělat. I když je to 14 z jedničky, tak o to je to těžší. Potom tady jsou další disky, ty mám teďko poslední, pro který jsem byl, a to jsou poršácký disky z 923. A to je vlastně nějaký kanál dekla a tohle jsou nejlehčí disky na leštění, takovýhle, jako když jsou plný, prostě kanál dekly. Ten si taky vyleštíme, protože tady už jde vidět, on teda tady ten byl jako leštěný, ale přesně jak je třeba vlhko, kde to skladujete nebo tak, tak ono to takhle zajde a vytvoří se takový pory tady v tom hliníku. Jak je třeba vlhko, tak ono to s tím reaguje. Nedej bože, když s tím jezdíte třeba v soli, v zimě, tak to jde úplně do kopru. A vypadá to třeba nějak takhle potom. Takže tady z toho leštěného, který vůbec není skoro leštěný teda momentálně, ale vypadá to potom nějak takhle, že vám to zvoxiduje úplně celý, pak se to takhle loupe a je to hrozná bída. Takže tady to jsou zase disky, které jsou tomuhle hodně podobné, na práci nenáročný. A to jsou disky 15 z Fahrenheit 2 Golfa. Takže ty taky chci zachránit, nevím, jestli si je nechám nebo ne, ale furt to jsou originální kola na to a asi si je nechám. Zachráním je a nechám si je. Potom tady mám tady ty disky, s těma nic asi dělat nebudu teda, to jsou z 911 z Porsche zase. A tady ten je teda silně koplej, takže s tím se nic dělat nebude, to bude asi na stůl nějaký, že se udělá. A pak tady jsou zase tadyhle ty límcový kola. To taky není nic těžkého na tu záchranu, protože jsou takhle odrbaný od obrubníčků, že jo. Tyhle jsou vlastně 19 z Mercedesa, z AMGčka. Tamhle to je 10 disk snad. A tohle je 8,5 nebo 9, teď si nejsem jistý. A taky jako nenáročný to zachránit, jo. Tady prostě je dobrý, že tady je ta linka, takže tady pocit se to rozleští. Další teda, to jsou přesně tady, ale tady byly asi tělíska nalepený. Ale celý, jo, jak to tady reaguje, tady to jde vidět tady na těch ATSách. Prostě jak je to neošetřený. Ale tady to jsou taky kola, které jsou docela těžký naleštění, hlavně tady v těch částech. Když máte ten větší límec, ten mám ještě vedle ty kola, tak tady to není úplně jednoduchý jako vyleštit, protože sem se jen tak nedostanete a není to úplně jednoduchý. Tady to je v pohodě, tohle taky asi, ale tady ta, jak je tady ta hrana, tak to taky není úplně jednoduchý to tam dostávat. Takže my si teď ukážeme tady ty kola asi a ty AMGčka. Tamhle ty AMGčka budou teda asi na prodej, takže ty se udělají, nechá se jedno kolo srovnat, protože je lehce koplý, tak se nechá vyrovnat, aby to bylo v pořádku, aby se to někdo mohl dát, kdo má na to koule, na auto. A
tady ty poršácký půjdou asi na dvojku tady. Takže ty bych chtěl taky udělat, no a musí se teda vylakovat tady ty vnitřky ještě, takže to chce taky obrousit pořádně, ale tu leštěnou stranu, tu si můžeme ukázat hezky. Pak je další věc teda, na kterou jste se mě hodně ptali, čím to dělám a co k tomu potřebujete, takže základ je tady ta úhlová bruska. To je prostě nejlepší věc, na to si myslím, pro mě teda, s tím jsem jako to dělal všechny ty kola. A 320 takovýhle šmirgly, jeden stojí 11 korun, takže to je docela drahý teda. A potom naposledy co objevil takovýhle, a jak se tomu říká, vlís, nebo jak to bylo pojmenovaný. Každý má jinou takovou zrnitost, nebo já nevím, jinak je prostě každý je jinak drsnej, jo. Takže tím se dělá fakt dobře jako takhle plocha, když chcete sundat tadyhle ten blbinec, jo, z toho, takhle jak je to na to, ono to nejde vidět, takhle pod tím stínem to nevidět. Takže ono, když to dáte na tu leštičku tady, tak s tím krásně vyleštíte takhle ten a nepodřete to úplně tolik. Pak se to dá krásně zaleštit. Takže další věc, kterou k tomu potřebujete, je takováhle leštička. To je obyč leštička a prostě ty takovýhle kotouče, to jsem si objednal z AliExpressu, tadyhle si zrovna tyhle si byly teda dražší. To jsou různé tvrdosti a pasty. Přímo ty tady teda nemám, ale pasty na kovy. Na leštění kovů. A to je vlastně všechno, co k tomu potřebujete. Pak hodně silnou dávku jako trpělivosti. Protože to není úplně nahned jako to vyleštění a musíte si s tím dát trošičku práci. Takže já bych se do toho teda asi pustil, já to prostě nechám na to, na timelapse jako a uvidíte, co dělám, protože vysvětlovat to fakt krok po kroku, to je hrozně na dlouho to video a myslím si, že to každý můj dojde, ukážu se vám ty věci, takže si to můžete doma vyzkoušet a já jsem taky prostě šel a zkusil jsem to a něco z toho vyplynulo, takže to je ten postup, na který jsem přišel. Vlastně díky tomu, že jsem to zkusil, tak si myslím, že je to dobrý. Že opravdu to není nic jednoduchého, bolej z toho nohy, záda, ruce, všechno. Ale teďko jsem si teda vzal ten nejhrubší tu, já nevím, jestli to bylo 320 nebo něco takovýho, ten brusnej ten a ty místa, které tady to třeba ještě není úplně dodělaný, vidíte tu dňubku, tak to z toho chci sundat a je to vzaný na hrubo, že tady ty kraje, co bylo lehce vojetý, tak prostě to jsem strhnul, to samý tady na těch AMGčkových kolech, takže jak byly podřený, co jste viděli před chvilkou, tak mají krásnou hranu a nic tady není, takže tady to se zbaví až tady pocať, celý se to obrousí. Ještě jsem neřekl vlastně, že existují nějaký barvožrouty a takhle, ale zase s tím fakt opatrně, aby vám to nesilo do toho, nevyžralo vám to to, co nechcete. Takže já jdu pokračovat tadyhle s tom, dám si tam jemnější smirgle, celý to zase v obědu a potom se bude pokračovat těma, no, těma vlísovejma. Tak já zase opět nevím, kde jsem skončil, ale mám za to, že jsme dělali tady ty dva disky. Já už jsem teda trošičku na tom něco udělal, teďka si to ukážeme zase tady na tom. Takže až ho budete mít takhle opracovaný, to jsem vlastně dělal tady těma, jsem vyhodil, protože to byla fakt bída. Ten dopad takhle, tadyhle ten kotouč takový brusnej. Ono hlavně, jak tady máte ty hrany, tak do toho prostě to dostává zabrat, jo, ten kotouč. Takže tímto úplně to, ale stojí asi 17 korun, takže to je úplná paráda. A potom tadyhle s tím vlíz se to jmenuje. Mám ještě jeden úplně novej. On vypadal takhle, že jo. A pak prodávají taký nástavce na tu, na vrtačku, jo. Já to musím stlumit, protože mě neuslyšíte. A prodávají takovýhle nástavce na vrtačku. A tím potom udělám tady ty vnitřky, anebo je vylakuju černě. A myslel jsem, že bych možná, nebo stříbrně, já nevím.
A tady to, že bych udělal černý, jo, třeba, nebo stříbrný, to ještě potom uvidím. A nebo do barvy auta bych to pak udělal. Že ona je taková tmá, takže by to bylo jedno. No a teďko teda začnem leštit tadyhle s tím kotoučem, ten už je teda takovej hodně jako bídnej, takže tadyhle s tím, ten je trošičku lepší. A dáme na to pastu. Mám tady teda ten McVirus. Nebo potom tady mám od Tomáše ještě jednu pastu, kterou mi přivez z lodě, jako od něj. A ta taky hodně dobře funguje, ale tady na to je dobrý třeba Silichrom od Tempa. Ano, od Tempa. Protože je hrubej, akorát já ho nemám, tak nevím, jak to půjde, jestli použiju tohle. Jestli to tak nějak pomůže, aby se nezanášel vlastně ten kotouč, takže to musíme vyzkoušet. Je to taky pokus omyl, jo, všechno. Ale myslím si, že to bude... Hele, nedalo mi to, asi jel jsem proto. Takže tady to je ten Silichrom, co mě potěšilo a překvapilo zároveň. Autokosmetika, kvalita, tradice možná. Ale kvalita, no nevím. Každopádně tohle to fungovalo docela dobře. Takže kvalitu to asi teda nějakou má. A to, co tam jako zkazí se tady tím, případně, tak se to doleští tam těma, protože já to potřebuji fakt tohleto drsní, tak aby se to jakoby zbrousilo jemně, jo? Což k tomu je tohle to úplně ideální. Jak se mi osvědčilo minule, takže... Jdem na to. Teďko, když už to máte teda zajištěný tím Silichromem a tím filcovým kotoučem, to vypadá takhle, ale furt si můžete takhle proti světlu všimnout, že tady jsou různý stopy a k tomu slouží už tohle sto, ten All Metal Polish od McVirus a nebo Airways, ne, dělám si srandu, je v tom prostě nějaká pasta na chromy a různý jako kovy na leštění, takže to jsem dostal od Tomáše z lodi, bohužel nevím, jak se to jmenuje. A funguje to docela dobře a dám si to na takovýhle kotouče. Něký prostě finišovací takový kotouče. A tím to přejedu a tím pak je finální výsledek zhruba nějaký takovýhle. Tady ten ještě teda taky potřebuji ještě přejet, protože to jsem to se třeba hadrem poškrábal jsem si to. Blbost moje. Ale takže tady to bude poslední krok. Tady konec videa, mě akorát bliká baterka, že už bude konec. A tohle je teda finální výsledek, takhle to vypadalo, takhle to vypadá. Chce to ještě tamhle dofilovat, tamhle vidím jedno místo. Ale tady je teda konečný výsledek, myslím si, že to vypadá dobře oproti tomuhle. A doufám, že vám to trošičku pomohlo, že víte už jak na to a myslím si, že se to dá udělat úplně v pohodě doma a nemusíte za to dávat tisíce, samozřejmě když to chcete mít fakt hodně dobře, tak třeba kluk tady v Teplicích, tak ten to dělá hodně dobře, co jsem viděl ty disky a tak tam už se to jako vyplatí asi od výsi, jako když to chcete mít fakt jako top, protože oni to házejí asi do té myčky takový nebo do té pračky, nebo jak se tomu říká a je to trošičku o něčem jiným. Ale jo, tady ještě jdou trošičku vidět prostě, jo, jak je to zažraný, není to úplně tak, jak by to mělo být, ale na to, jak to vypadalo, bylo to takovýhle, tak si myslím, že je to hodně velký rozdíl a mně to stačí. Uvidím, jestli si ty kola vůbec nechám, potom bych je když tak odvez třeba jemu, aby to udělal pořádně. Takže mějte se hezky, sledujte mě na Instagramu, a na Facebooku a ještě jednou doufám, že vám to pomohlo trošku aspoň, takže ahoj.